Dobré ráno z italské Ponteby, městečko pod tím velikým kopcem. Nahoře na kopci jsme nakonec nespinkali. Užili jsme si úplně luxusní, suprovní, dlouhý, prudký sjezd do spoustu zatáček s tunelem, s mostama, s výhledama, s krávama běhajícíma skoro po cestě. No, jeli jsme dolů do malebného městečka. Zašli jsme do první hospody, kterou jsme potkali. Jedna boh, které tu jsou. Ano. No a místní dali hlavy dohromady a doporučili nám asi 10 míst, na kterých můžeme spát. Tak jsme si vybrali tady takovou maličkou zahrádku u cesty od jednoho chlapíka. Říkal, že to je jeho, že tady můžeme spát, že maximálně tady možná jeho matě ráno půjde natrhat zeleninu. Ještě to nebyla. No. Spalo se dobře, ano. Šumí tady potok, šumělo nám víno v hlavě, mají tady výborné domácí víno nějaké. Žádná etiketa na tom nebyla, nevíme, co to bylo, bylo to dobré. A co ještě? Já to nějak nemyslí. No, tam vzadu je ten kopec, za kterého jsme jeli. On teda není asi, nejeli jsme úplně z vrchu, ale z nějakého sedla. A tady mám kolo. Tady to je, vypadá tak lopuch, ale prý to je nějaká zelenina nebo možná melon. Tady máme spacáky. Tady má Martin kolo. On tady tak stojí použité jako stínítko. Protože tady je lampa. A v noci svítila, kde se nechtělo spát s hlavou ve světle lampy. Tady zneužil Marťasovo kolo, jednul přesto ten pytel. A bylo fajn. Co ještě? To je asi všechno. V noci byla zima, no. Foukalo poprvé za celý kolový let, jsem se asi musel zabalit jakože hodně, aby mi nebyla zima. Párkrát jsme se zbudili na to, že nám vykoukla hlava ze spacáku a probudil nás tedy vítr. A jinak dobré. Tak půjdeme do té hospody, dáme si tam kafe. Pak pomaličku se budeme sunout směrem k Villachu. No tak. No, asi vypadáme dost tragicky, teďka. Ale to víno bylo fakt dobré. To ano, dáme si ještě teda, dáme. Dobré, tak se jde lepší. Balíme. Dobré, čus.